Nové boty a rukavice se rozdávaly na poště v Jindřišské ulici. Poštovní doručovatelky ujdou při svých cestách za příjemci dopisů a pohlednic stovky kilometrů a prošlapou přitom pořádné množství bot. A tak jim starosta Prahy 1 přinesl malý dárek. To je poprvé v historii, co my tady s kolegyní si pamatujeme, že někdo z radnice přišel a poděkoval doručovatelům za jejich práci, protože málo kdo ví, co to obnáší doručování. Dárky dostalo více než 80 doručovatelek. Boty značky Baťa jim udělali radost. Bude to dobrý. Jo, děkujeme. Jo, určitě pomůžu. Práce poštovní doručovatelky je v poslední době opravdu velmi náročná. Denně doručí pošta v Jindřišské ulici až 9 000 zásilek.